Tak se na ní podíváme, jak dopadla ta holka. Tak co, Týnko, jsi v pohodě? Koukám, že jsi tady zapíchla nějak lyži do toho. Co jsi vyváděla? Prosím tě. Ta lyže je úplně zapíchnutá jak blázen. Dokážeš stát sama? Zkus to na kameru. Ne. Tak pojedej mi ruku. Jo. Já ti ji dám, já ti ji nasadím. Tak naposledy. Poslední jízdu, jo. Trefíš se mi do té branky. Tak mi zamávej do kamery. Tini. Tinko. Nejezdí na jedný lyži. Nejezdí na jedný. Dáš si na pusu. Spadneš. Zamávej. Kuk. Počkej, já ti ji nasadím. Ale prosím, poslední jízda.